Nacházíme se na battlu o nejlepší československou street dance crew. Je to 7. ročník a je to Dance Floor Attack. A vlastně sem na ten finálový odpoledne se dostalo 12 nejlepších crew vlastně Československa. Do Hradce Králové, kde se finále konalo, přijela i hvězdná porota až z dalekého zahraničí. What's up? My name is Ricky Soul. This is Raba. And my name is DJ, aka Tijo. Jsme rádi, že jsme tady. Doufám, že si to s náma dneska užijete. Já sám za sebe čekám spoustu originálních, ale fakt originálních stylů tance. Já jsem tady byl někdy před 3 rokama a jsem hodně zvědavý, jak jste za tu dobu pokročili. 3 years ago. Skvělou atmosféru podpořili i rapper Jay Diesel a taky moderátor a tanečník v jedné osobě Sanchez, který málem přišel o hlasivky. Je to neuvěřitelné, co je cítit z těch tanečníků, kteří předávají tu energii lidem a ty lidi to vracejí zpátky a prostě se to mixuje v takovou jakoby polívku atmosféry. Přijde tady spousta skupin, kamarádi, podají si ruce, prostě je to o té přátelské atmosféře, takže tohle prostě jinde nezažijete. A kdo nakonec zvítězil? Kdo byl nejlepší? Koho porota označila za vítěze? Taneční skupinu z Brna Dynamic Dancers. Za prvé překvapující a za druhé byli jsme už po čtvrté jsme byli ve finále, z toho jenom jednou vítězně, tak už jsme zase čekali, kdyby to mohlo být a jsme strašně rádi, že už jsme se zase dočkali, prostě třeli jsme letos nejvíc, jak jsme mohli. Já si vážím toho, že jsme vyhráli, je to zaslouženě, moc jsem si to užil. Každý ten battle je sám o sebe úplně jiný, takže na každý battle sa musíte pripraviť, alebo sa cítite inak. Asi toľko. A kdo z vás by si chtěl zatancovat třeba zase za rok, tak není vůbec žádný problém. My sledujeme všechny street danceový crew, který vlastně battlujou a oslovujeme je na základě nějakých výsledků vlastně do předkola vlastně toho Dance Floor Attacku. Takže tancovat musí, jenom si všimneme.